klidovna. Encyklopedie moudrosti. Wu Wei, legendární Lao Tzu, spis Tao Te Ching a taoismus. Zdrojem textu jsou článek Lao Tzu, první tři odstavce článku Tao Te Ching a článek Taoismus z otevřené internetové encyklopedie Wikipedie. Text je dostupný pod licencí Creative Commons. První část. Legendární Lao Tzu a spis Tao Te Ching. Lao Tzu je jedna z nejvýraznějších postav čínské filozofie, jejíž historická existence je nejistá. Čínská tradice umisťuje jeho život do 6. století před naším letopočtem, řada moderních sinologů posouvá jeho život do 4. století před naším letopočtem, případně jej považuje za kompilát postav několika filozofů z těchto období. Je legendárním zakladatelem taoismu a autorem jeho základního spisu Tao Te Ching. Jméno a titul. Lao Tzu je čestný titul. Lao znamená ctihodný nebo starý, tak jako v moderní mandarínské čínštině Lao Shi, učitel. C je v tomto kontextu obvykle překládáno jako mistr. C bylo ve staré Číně používáno jako čestná přípona, která označovala mistra nebo pána. V populárnějších biografiích bylo jeho křestní jméno Er, příjmení Li, což tvořilo jméno Li Er, a jeho jménem v dospělosti bylo Bojang. Tan je jméno posmrtné, takže se o něm někdy mluví jako o Li Tanovi nebo Lao Tanovi. Život. Životopisné údaje jsou krajně nejisté. Jediným starověkým biografickým zdrojem jsou zápisky historika z pera S. Ma Čchiena, který žil v letech 145 až 86 před naším letopočtem, tedy asi 400 let po Laovi. Lao Tzu podle něj pocházel z vesnice Qichien v kraji Li, okresu Ku, v lenním státě Chou. Jeho rodné jméno znělo Li. Lao Tzu je později přijaté jméno, jež znamená starý mistr. Osobní jméno Li, mužské Po Yang a čestný posmrtný titul Tan. Byl historikem státního archivu v Chou. Z mnohých knih, o které pečoval, také pramenila jeho moudrost. Zde s ním podle S. Ma Čchiena konzultoval problém pohřebního obřadu i sám Konfucius. Toto údajné setkání s Konfuciem je také hlavním důvodem, proč je Lao Tzu tradičně považován za autora 6. století před naším letopočtem. Během schůzky prý Lao Konfucia obvinil z pýchy a ctižádosti, Konfucius pak prý měl pocit, že mluvil s drakem. Doslova měl Lao Konfuciovi říct: nalezne-li urozený člověk svou dobu, povznese se. Nenalezne-li ji, odejde a nechá růst plevel. Slyšel jsem, že dobrý obchodník pečlivě skrývá své poklady, jako by měl v domě bídu. Že urozený muž dokonalé ctnosti se navenek jeví jako hlupák.
Vzdej se, příteli, své pýchy a svých rozmanitých přání, svých vnějších gest a ctižádostivých plánů. To vše je pro tvé vlastní já bezcenné. Víc ti nemám co říci. Konfucius pak prý svým žákům řekl: ptáci, vím, že dovedou létat. Ryby, vím, že dovedou plavat. Divoké zvíře, vím, že dovede běhat. Ale nechápu, jak dokáže drak létat s větrem a oblaky a vystupovat do nebe. Dnes jsem spatřil Lao Tzu. Myslím, že je roven draku. V roce 520 před naším letopočtem byl Lao z úřadu propuštěn, snad kvůli zapojení do dynastického sporu, který v té době propukl. Od té doby se prý toulal a nebylo o něm nic známo. Těsně před odchodem měl sepsat svůj slavný spis. S. Ma Qian reprodukuje legendu, že když Lao při odchodu s Chou dorazil na vodním půvolovi k hranicím státu Chou, strážce průsmyku Yin Hin mu řekl: pane, vidím, že chceš odejít do samoty, kvůli sobě samému tě ale prosím, ulož své myšlenky do nějaké knihy. A Lao Tzu napsal knihu o 2 dílech a 5000 slovech, která pojednává o Tao a ctnosti, neboli Tao Te Ching, základní kniha taoismu. Potom se definitivně ztratil z historie. Podle S. Ma Qiana nicméně zanechal několik potomků. S. Ma Qianův stručný životopis byl však mnohokrát kritizován. Podle Williama Bolce neobsahuje prakticky nic, co by bylo prokazatelně faktické. Laovo učení se stalo dominantní ideologií čínské elity a vysoké kultury od 3. do 6. století. Během dynastie Tchang 618 až 907 císařská rodina prý zjistila, že její předkové sahají k Laovi. V 7. století bylo Laovo dílo přeloženo do sanskrtu. V roce 733 císař Xuang Cung zařadil Tao Te Ching do povinné literatury k císařským úřednickým zkouškám. V náboženském taoismu se recitace této knihy stala předepsanou zbožnou praxí a ústřední součástí obřadu. První překlad do angličtiny vznikl až roku 1868. Na západě se Lao stal populárním zejména ve druhé polovině 20. století, hlavně díky hnutí New Age, především dílu Fridtjofa Capry Tao fyziky z roku 1975. Z tradičních filozofů se k němu hlásil zejména Carl Jaspers, pro nějž byl Lao osovým filozofem lidských dějin. Legendy. Od 2. století začaly vznikat Laovy hagiografie plné různých legend. Podle jedné takové ho matka nosila 72 let v lůně a proto měl již při narození šedé vlasy a plnovous a odtud prý pramenila přezdívka Starý mistr, již měl již od mládí. Podle jiné legendy žil 200 let. Připisování dlouhověkosti moudrým mužům bylo ve staré Číně obvyklé. Taoistické mýty též uvádějí, že Lao byl počat, když jeho matka hleděla na padající hvězdu. Při porodu se jeho matka prý opírala o švestku, proto se prý také jmenoval Li, což znamená právě švestka. Taoisté rovněž tvrdí, že se Lao vtělil do několika historických osobností, aby posílil moudrost světa,
velmi často je za takovou jeho inkarnaci označován Buddha. Nešlo však ze strany taoistů jen o vyjádření úcty k Buddhovi a synkretismus. Také šlo o druh propagandistické války, kde cílem bylo ukázat, že buddhismus je jen podřadný druh taoismu. Z tohoto důvodu museli například císařské úřady ve 3. století zakázat šíření knihy Lao Tzu Hu Hua Qing, Laovo obrácení barbarů, která právě s tvrzením o totožnosti Lao a Buddhy pracovala a již se buddhisté cítili uraženi. Jeho inkarnací bylo dle legend celkem 13, přičemž při poslední měl žít 990 let. Učení. Stejně jako u většiny ostatních starověkých čínských filozofů, Lao často vysvětluje své myšlenky paradoxem, analogií, přivlastňováním starověkých výroků. Používá refrénovitost, symetrii, rýmy a udržuje rytmus. Klíčový koncept Tao Lao Tzu označuje za zdroj veškeré existence, kořen všech věcí. Tao je neviditelné, mocné, ale nikoli transcendentní. Je tiché a pokorné, nic po člověku nežádá, nezadává mu žádný úkol jako Bůh. Lao zdůrazňuje, že lidé mají svobodnou vůli a jsou tak schopni změnit svou vlastní podstatu. S Tao jsou však v neustálém kontaktu svými činy a ovlivňují ho jimi. Mnoho lidí jedná nepřirozeně, což narušuje přirozenou rovnováhu Tao. Lao chce vést studenty k návratu do přirozeného stavu v souladu s Tao, do klidného stavu Wu Wei bez touhy. Wu Wei lze přeložit jako nedělat nic, nenutit, nejednat, nic nehrát, vytvářet nicotu, jednat spontánně nebo plynout s okamžikem. Kevin Barnes uvádí, že princip Wu Wei nelze chápat jako nečinnost, ale jako snahu nedělat nic, co by bylo v rozporu s přírodou. Kriticky se Lao vyjadřuje o jazyku. Považuje ho za nevyhnutelně pokřivený a umělý, což manifestuje paradoxy, které mají žákům naznačit, jak je marné se pokoušet pomocí jazyka popsat podstatu. Také technologie Lao nevěří. Může přinášet jen falešný pocit pokroku, soudí. Až cynicky působí politologické pasáže Tao Te Ching, v nichž mistr nabádá vůdce a krále, aby udržovali svůj lid v nevědomosti. Někteří však namítají, že tyto pasáže mohou mít i metafyzický význam. Lao se na vládce také obrací s určitými etickými nároky, které jsou analogem stavu Wu Wei u jedince na duchovní cestě. Dobrý vládce se vyhýbá válkám, tvrdým zákonům a vysokým daním, zdůrazňuje Lao. Tao Te Ching. Tao Te Ching, neboli kanonická kniha o cestě Tao a energii Te, tvoří spolu s textem Chuangzi základ raného filozofického taoismu. Podle tradice byl autorem tohoto staročínského spisu Lao Tzu, starý mistr, jenž jej údajně sepsal počátkem 5. století před Kristem. Historik Sima Qian žil pravděpodobně v letech 145 až 90 před Kristem. V knize Shu Ti, zápisky historika, popisuje vznik tohoto díla takto. Lao Tzu pěstoval cestu Tao
a její energii Te a učil, že člověk má žít v skrytu, bezejmený. On sám žil ve státě Čchu, ale když viděl jeho úpadek, odešel. Když přišel k hraničním soutěskám, strážce soutěsek jej zastavil a řekl mu: nyní, když se chystáš opustit tuto zemi, napíšeš pro mne knihu? Teprve tehdy na jeho žádost starý mistr sepsal 2 svazky, aby vyložil smysl cesty Tao a energie Te v 5000 znacích. Načež odešel a nikdo se už nikdy nedozvěděl, kam se poděl. Dílo obsahuje 81 krátkých kapitol, které jsou rozděleny do 2 částí. První část, označovaná jako Tao Ching, pojednává o cestě Tao a zabývá se otázkami filozofickými. Druhá část, označovaná jako Te Ching, se věnuje převážně energii Te a týká se zejména otázek společenských. Druhá část Taoismus. Taoismus, někdy psaný jako Daoismus, je filozofická škola čínského původu. Někdy je chápán i jako náboženství. V čínštině se taoistické náboženství označuje pojmem Tao Tiao, kdežto filozofické učení mírně odlišným pojmem Tao Tia. V češtině ani jiných jazycích se ovšem tyto pojmy neodlišují. Jádrem filozofie i uctívání je princip Tao, v původním významu cesta, který je pro taoisty zdrojem, vzorem a podstatou všeho, co existuje. Taoisté věří, že lze dosáhnout stavu dokonalosti, když se z rytmy a cykly Tao synchronizují. Taoistická etika se liší v závislosti na konkrétní škole, ale důraz je kladen zejména na 3 poklady. Soucit, úspornost a pokoru. Důležitý je též koncept Wu Wei, který je znám i v konfucianismu a který nabádá k volně plynoucí spontánnosti, čin bez námahy a úmyslu, vyvěrající z osobní harmonie, u taoistů ze sladění se s Tao. Historie. Kořeny taoismu sahají minimálně do 4. století před naším letopočtem. Zásadní vliv na jeho vznik měla kniha Tao Te Ching, kniha o cestě a ctnosti, která je připisována učenci Lao Tzu. Raný taoismus byl též ovlivněn filozofem Chuang Tzu, autorem stejnojmenného textu, který je druhým nejdůležitějším v taoismu, filozofem Sun Tzu, čínskou naturalistickou školou, která rozpracovala filozofii Yinu a Yangu, a učením Shen Pu Chaye, který rozvinul koncept Wu Wei. Taoismus měl v průběhu staletí hluboký vliv na čínskou kulturu a hluboce do ní prorostl, protože získal i své lidové formy. Taoističtí duchovní, takzvaní mistři Tao, Tao Shu, nicméně striktně oddělují pravý taoismus od různých rituálů čínského lidového náboženství, které byly taoismem ovlivněny. Zřetelný vliv měl taoismus též na tradici zenu, čínskou alchymii, zejména Nei Tan, čínskou astrologii, několik bojových umění, tradiční čínskou medicínu, Feng Shui a mnoho stylů cvičení Qigong. Taoistická tradice je dnes jednou z 5 náboženských doktrín, oficiálně uznaných a do jisté míry podporovaných Čínskou lidovou republikou v rámci obrany proti cizím kulturním vlivům
a novým náboženským hnutím. Je také hlavním náboženstvím na Tchaj-wanu a značný vliv se uchovává v jeho východní Asii. Taoismus ovšem ve 20. století silně ovlivnil i západní svět. Byl jim ovlivněn například Carl Gustav Jung, hnutí New Age a jeho představitel Fridtjof Capra, nebo takzvaná hlubinná ekologie. Věrouka. Dle Tao Te Ching platí, že Tao plodí jedno, jednotu, harmonii. Jedno plodí dvě, protiklady, yin, yang. Dvě plodí tři, nebesa, zemi a mudrce. Tři plodí všechny věci. Tao Te Ching je praktickou a mnohdy vtipnou příručkou pro vládce, jak rozumně spravovat zemi. Moudrý muž vyprazňuje srdce lidu jako sídlo vášní a emocí a naplňuje jejich mysl. V doslovném překladu břicho, což ale v čínské mytologii je nositelem mysli ducha. Spevňuje jejich kosti a zbavuje lid vášní. Nebesa určují řád zemi a pojítkem mezi nebem a zemí je vládce, který by měl být mudrcem. K pochopení taoismu je zapotřebí především pochopení čínského myšlení. To je postaveno na několika principech. Za prvé, svět je v neustálém pohybu. Za druhé, stálost neexistuje. Za třetí, detail nelze oddělit od celku. Za čtvrté, celek nelze oddělit od detailu. A za páté, protiklady harmonizují krajnosti. Lao Tzu. Lidové náboženství uctívalo mnoho bohů. Také díky němu se taoismus začal měnit v náboženský systém. Uctíval hvězdné bohy a spravoval i vlastní církve. Nad všemi hvězdnými bohy stojí nefritový císař Yu Huang nebo Yu Ti. Pod ním trojice stvořitelských bohů, tři čistoty, San Ching. Významnou roli hraje také osm nesmrtelných, Pa Xian. Mezi nejuctívanější bohy patří Kuan Yin, bohyně soucitu, nebo Cao Wang, ochránce domácího krbu. V taoismu také nalezneme prvky magie, alchymie a šamanismu, ze kterého také vzešel. Náboženský taoismus, Tao Tiao, měl největší rozkvět v 6. až 8. století. V dnešní době najdeme náboženský taoismus zejména na Tchaj-wanu. Toto čínské učení hlásá návrat k přirozenosti prostřednictvím nezasahování. Moudrý muž dělá, ale neužívá toho, co je uděláno. Tvoří, ale nevládne tomu, co je stvořeno. Dokončuje díla, ale nevychloubá se. Taoisté ve své filozofii rozvinuli jednu z významných myšlenek čínské filozofické spekulace. Myšlenku o vzájemném propojení přírodního řádu a lidského života. Základní silou vesmíru je Tao. Prálátka vesmíru, jeho prapříčina. Tao je odvěké, na rozdíl od věcí, které vznikají a zase zanikají. V Japonsku se uplatňoval především ve formě učení o harmonizaci kosmických protikladů yin a yang jako osnova věšteb a kalendáře. Tao Te Ching.
Tato kanonická kniha, jejíž autorství je připisováno starému mistrovi, Lao Tzu, je rozdělena na dvě části. První, Tao Ching, kniha o Tao, cestě. Druhá, Te Ching, kniha o principu Te, ctnosti. V Tao Te Chingu se rozvíjejí dva úzce spojené tematické okruhy, otázky kosmologické a představa ideálního panovníka i způsobu jeho vlády. Etika Tao. Smyslem života je naučit se následovat cestu kosmických sil, přírodu. Klíčovým pojmem je Wu Wei, tedy aktivní nečinění. Člověk se má stát nádobou, kterou protéká Tao. Klíčem k etice Tao Te Chingu je prostota. Prostý člověk nedbá o zisk, chytrost, obratnost, egoismus a smělá přání. Osvícený člověk je nezaujatý a navrací se k dětské prostotě. Je zbaven pout, je měkký a právě proto je to vše přemoci, neboť měkké přemáhá tvrdé. Člověk se spravuje mírou země, země mírou nebes, nebesa mírou Tao a Tao mírou sebe sama. Principy. V souhrnu můžeme říci, že taoismus má principy celkem tři. První, Tao. Vesmírná síla, individuální přirozenost, jedno, cesta jako cíl. Druhý, Te. Ctnost, projev Tao. Třetí, Wu Wei. Usilovat neúsilím znamená nechat věcem volný průběh, prorážet kámen s měkkostí vody.